Vidíte obrovské soustředění, protože určitě víte radost větší družstvo, které vám momentálně nepředstavím, protože budou vědět, že už mají titul mistrů České republiky družstev kategorie mládež ve standardních tancích. Ale ještě chvíli počkáme, až se nám usadí družstvo na třetím místě. Dámy a pánové, to bylo pěkné. Hrajeme pro vítěze, ale vítězové to ještě nejsou. Dámy a pánové, stříbrní z tohoto mistrovství je družstvo Madame taneční školy. Družstvo tancového složení Štěpán Lukáč, Petra Vitala, Viktor Goldman, Barbara Fenková, Jiří Gras, Tereza Štěpáčková a Jan Koučková, Markéta Škorpilová. Kapitáni jsou Martin Vodák a Zuzana Šilhánová. A opět přicházejí gratulantky Eva Jalovecká za Českou asociaci sport pro všechny. Pan Martin Odstrčil, jsem se smál, protože bývá, nějak se nebojím dohodnout, za organizátory a také Sídl za Český svaz tanečního sportu jako viceprezident tohoto svazu. Takže blahopřejeme. Takže tady dělitové